já jsem nějak a tamto video je, dá se říct, tak trošičku zaměřený na Egg Hunt 2017 a 18. Jak tady vidíte, změnil jsem si avatara, svou postavičku, že je úplně, napsal jsem tady nový status a jinak předtím tam bylo, že děkuju všem, co si koupili moji hru Hide or Kick a wow, za to moc děkuju a koukejte na to. Vidíte, co to mám? Vejce. Toto není žádný hack, ani žádný nic, co by nešlo získat. Šlo to získat již dříve, při Egg Huntu 2017. Já vím, že teď je 2018 rok, takže toto je vejce z minulého Egg Hunt eventu a jo. A jo, Egg Hunt 2017. A já, jak vidíte, já ho mám. O, měl bych tam dát věcičku. Toto vejce je za všechny vejce, co jsem tam získal. A věřte tomu nebo ne, já mám fakt všechny vejce z minulého Egg Hunt eventu. Vím, že jsem teďkon s videama úplně moc některý nešly. A třeba já docela rád mám eventy a proto bych se vás chtěl zeptat, jestli chcete, abych natáčel ještě eventy anebo ne. A hlavně, jestli chcete Egg Hunt 2018, abych natáčel, anebo se na to mám vykašlat. Nebo chcete jenom některé vejce, nebo některé vejce, které vám úplně nešly, nebo jak prostě stačí říct, prostě jaký vejce třeba, stačí napsat do komentářů, až ty vejce budou. Já spíš myslím, že to možná nebudu natáčet. No, napište do komentářů, jestli to chcete nebo ne, protože tohle to možná bude bez Egg Huntu. No, našel jsem tadyhle hru Egg Hunt 2017, starý Egg Hunt, ale tohle není přesně ten developer. Je to tadyhle ta Egg Hunt Guide The Lost Eggs a koukejte na to. Tuto hru. Tady jsou úplně všechny vejce, jinak taky samozřejmě mám všechny tyhle vajíčka, co jsou tadyhle. A koukám, že tadyhle je jedno. On zmizel. Prý by mi to mělo dávat bad guess. Koukám, že tadyhle je auto. Takový, který podobný bylo plánovaný v Egg Huntu. Ne, tohle to je Egg Hunt 2016, ne. Ale vím, že tohle je něco podobného, co oni plánují. Tohle je podobka. Já jsem se dostal teďko na Egg Hunt stránku, jinak tenhle máte, když tak to dostanete v popisku videu. A tadyhle je, jsou takové věcičky, které Roblox vytvořil a nikdo neví, kdy zatím budou přidaní do Robloxu. Koukám, že tadyhle už je Nintendon. Koukám plánovaný event, což ten dříve byl před prázdninama a koukejme na to. Máme tady toto vejce a toto vejce, který ještě nebyly odhalený, tohle. Vím, že některé vejce byly oficiálně odhalený. Když se koukneme, tak třeba tohle je z Egg Huntu. A no to je asi tak všechno, koukám, že tadyhle prostě nejnovější, co Roblox tady vydal, je možná tohle, potom tohle a potom tadyhle ty nějaký potom tady. A konečně myslím, že tadyhle bude nějaký baťoch dozadu. Vím, že dříve jsem si myslel, že jedno vejce takový včelí bude dozadu, ale nakonec nebylo, bylo to normálně na hlavu. A koukejme na tohle. To je něco jako prostě jedna věc, která stojí stovku a je to medvídkový takový. Potom tadyhle Egg Ninja, králík, a potom tadyhle nějaký vejce a nový Domino Crown. Wow. No a tady máme bramboru, další bramboru. Teda ne bramboru, to už není nějaká káča, nebo co, když se to točí a dělá to ten zvuk. Tady je ninja králík. Tadyhle je starý dino. Robot bunny. Nějaký tohle ten Egg Huntovej meč. A teďkon tady nevidím, ale byl tady plánovaný, kvůli čemu jsem sem hlavně šel. Bylo tady plánovaný auto,
Jo, tadyhle je střílecí věc, díky které se bude střílet Roblox Egg, který bylo i minule Roblox Egg a bylo to docela zajímavý ty sklad. Oh! Tohle si koupím, tohle tam musí přidat. Já mám moc rád včely, protože včely jsou prostě moje, dá se říct. Jo, tohle jsou jaký věci z Roblox Toy. Tady už ne. No, ale dříve tadyhle byly i Happy New Year. Počkat, ale tohle do Robloxu vůbec nedali. Tak se opovažuje Roblox. Jo, tohle z toho, Fun Mask a pak tamto nahoře. Jasně. No a to je asi tak všechno. Byly plánovaný ještě tyhle do minusy. Tam taky nebyly. Jako všechno tohle to není oficiálně. Roblox to může mít vytvořený, ale nemusí to tam vždycky dát. Může to být třeba tohle, Roblox Toys. Většina tohle z toho. Tadyhle nemůžu najít to auto. Ale vím, že tohle bylo prostě ještě jedno auto. Který bylo tomhle z tomu právě že podobný docela. Ne, tohle ne, ale jiný. Tady už jsme moc nahoře, myslím. Nebo ne? Pokud tady je něco. Já pak nevím, ale... No, necháme se překvapit, hele. Já nejsem takový, že furt musím ukazovat, tohle bude nový a tohle ne. Tam je asi tak úplně jedno, co bude nový. Koukám, že tady nějaký pav, tadyhle nějaká slepice. Ano. A prostě tadyhle to bylo takhle pár. Tadyhle koukám Egg Hunt. Já si zkusím tu hudbu. Žádná nehraje. Když jsem to tady hrál poprvé, tak tady byla úplně ta hudba přesně z toho Egg Huntu a to byly úplně takové vzpomínky. A až nějak začne, tak já už budu rok na Robloxu. Já už jsem sice teďkon už rok na Robloxu. A půl, akorát ne na tomhle z tom účtu, já mám druhý účet, to je tenhle, protože ten můj první byl hacknutý, nebo nevím proč, co se s ním stalo, ale bohužel už není. Tady jsou přesně úplně ty všechny staré vejce a já koukám, že tadyhle můžeme, možná. Počkat, co je tam to za vejce? Ono by to mělo prý tadyhle v té hře dávat ještě badgesy. Takže já rychle sem půjdu a doufám, že nesmyslí, protože už mám pamatovat tak, že jedno vejce zmizelo. Ruby egg! Tohle je normálně červený. Jo, badgesa varet. Nice. Potom nějaký... Samo se dá dostat. Ale nic tady není. Jo. Ok, no tohle to by bylo asi tak všechno. A já už jsem to tadyhle trošičku zkoušel a my bychom se mohli jít vydat tadyhle do starého Eggantu 2017, protože někdo říká, že to bude jiný místo, někdo zase říká, že to bude, jo, aha, ono to nefunguje, že to bude nějaká jiná minihra. Ok. Takže já bych tady vyjel, no a když to teda nejde, tak já musím teda bohužel najít si tadyhle tu hru. Koka. Takže já bych ji teda musel mít najít, protože to nešlo. Takže my bychom šli vlastně přes tu šepici, to nepůjde. Já musím na sebe a jít na ty moje starý badgesy. Ne, to po mně nechtějte. To po mně nechtějte. No, ale jinak mám teda ten badges. To po mně nechtějte. To po mně nechtějte. Kolik mám badgesů, sakra. Já mám rád badgesy, vždycky, když jsou z nějakých hry badgesy, tak samozřejmě musím sbírat. Jsou to i eventuální badgesy. Tak najedeme nějaký podkysy. Když si tak vezmeme, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 5 krát 6, 30, takže
Na jedné téhle stránce je 30 a když už mám 19 pejčí, ty kráso, tady hlá, ono jich bude ještě víc, to si pište. Oh, tady mám account. Můj první badges je jeden survive. Ale jinak, tady. Jo, to bylo s tímhleckým vejcem. Jak vidíte, mám tady úplně všechny, až od těch základních, až po Roblox Egg, Ember Egg a hlavně tohle z toho vejce, který je dobrý. Toto jsem fakt rád. Jo, furt to tady je. Jo, tadyhle utíká. Jo, při tomhle z tom vejce jsem si to myslel. Tady jo, to si pamatuju úplně. Jo, to jsou tyhle mapy. Jo, a místo tohohle letadla podle mě bude to auto. Potom tady máme trailer, který se nám snad podaří spustit. Jo. No, podle tohohle z toho by to prý mělo být no copyrightová hudba, tak věřím, tady je já ještě 2016, ty krásou. Opravdu starý. Vytvořilo to teda Elite Builders of Roblox a zkráceně Ebro, proto byl vytvořen Ebr Egg a my jdeme hrát. Kamže? Hej, ta hudba. To jsou takové vzpomínky, hej. Proč nemůžu hýbat? Tady není žádný let. Tadyhle je, jo, furt se tady jinak eventu. Tady je základní vejce, ale to žádný nedostaneme, protože to je prostě takhle jen tak, že nebylo to jednoduché, potom se tady budeme kecat s tím, máme tutorial egg. Koukám, že se tady ještě něco můžeme koupit. Oh, jo, sakra. Dron si tady můžeme koupit. Jo, to si pamatuju. Jo, to si pamatuju, takový nějaký takovýhle ty věcičky, které jsme mohli mít. Ty se bohužel neprodávají. Již si mysleli, že zkrachují, ale nakonec to funguje. Jinak tadyhle vidíte ještě zrychleně všechny moje vejce, ty, co nemám, tak aby byly černě. No a úplně ta hudba, hej, wow. A koukejte na to letadlo, hej. Ještě teď z tohle z toho můžete dostat badgesy. Ještě teď sice už to nebude event, sakra, já jsem se dotknul tohle vejce. Ještě teď z tohle můžete dostat badgesy a wow, jo, tenhle pán. Tenhle, no tak já skinu tu linku, ne, sakra. No jinak samozřejmě, jaký lagy to má, to si pamatuju dříve. Dříve tam nebyly ale ani ty sedačky, když jsem to hrál úplně poprvé. Na ta hra byla docela updatovaná a úplně, když mi hraje ta hudba, tak já si úplně, to jsou úplně takové vzpomínky, hej, ty krásou, úplně ta mapa, já si připadám, že jsem v hráji. Protože na tomhle účtě by to měla být první mapa, co jsem tady hrál a on tam někdo je vlastně. Ne. No se to otáčí. A teď by se tady mělo ukázat Erko, no tak. Halo. Jo, někdo tam je. A musí se to vystřelit k tomhle vajíčku. Tady, vejce. Jo, place kanon. A ještě ní. Jo, počkat. Jo, já si nahoru. A free. Ují, sakra, tak prej ne, no, nám to trošičku nevyšlo. Ale jinak tady máme teleportál. Úplně si vzpomínám, když jsem tohle hrál poprvé. Můžeme se tady teleportnout do různých dimenzí, poušť. A je tady dokonce noc. A měla by tady být i houpačka. Kam zmizela houpačka? Tak, tu houpačku jsem se tady vždycky houpal, když jsem měl všechno hotový. Jo, bagla je.
Gastronomie. Oka. No tak, linka je. Neříkejte mi, že já to nestihnu. No tak. Ne. To si děláte. Čus. Já tady normálně budu na vás. Ano, on samozřejmě vyskočí. Takhle jo. Teď se počkám, už to k nám jede, si tadyhle krásně naskočíme. My se tady normálně uvidíme, ale ty ostatní bohužel vidíme takhle magnutý. Sami sebe tady vidíme. Oni nás třeba, ten, když ho hraje tam ten modrý, tak ten tady normálně sedí a prostě. Některé lagy tady bohužel jsou, ale se nedá bohužel nic dělat. A já se chvíli zastavuji. Ty balony jsou tady, koukám, dva. Dříve tady byl jeden. Je. Takže já bych tadyhle si zkusil jednu věc, který už tady mám. A zrovna tady vystoupíme, nemusíme takhle úplně čekat, jo. Ne, oni nám seberou to letadlo. A tak budeme muset čekat, no. Jinak kdybychom ještě letěli dál, tak bychom dostali další. Ta holka má jedy ty. Oh, ne, já jsem to. Jo, mamo. Ne! Teď on se to asi nevyspal, ne co? Jsem to dospěl tady na spavu. Nechce odejít. Moje! Jo, já si budu muset zase zvyknout, jak se to ovládá. Úplně opačně. Máme tady čas. A musíme to tadyhle proletět. Jestli to neproletíme, nedostaneme vajíčko. A pozdě, musíme zase znovu, ale tohle to je přesně, místo toho letadla bude auto. To vím stoprocentně. Tady když tak můžeme ještě mít vajíčko. Nebo já ukážu to jiný vajíčko. Koukejme. Tady máme tohle vejce. Úplně je to, že máme to vajíčko. A ještě, když skočíme tadyhle odsud a dopadneme někam sem, no tak mělo by to fungovat. No tak, měl bych dostat druhý vajíčko. Jinak tadyhle jsou, budou ještě nějaký nadpisy. Co tadyhle bude na tom napsaný, si pamatuju. Že tam byly napsané nějaký kraviny, možná bych to mohl. Nebo že by to updatedly. To je docela dost možný, že by to updatedly. Že aby už. Že to nechtěli. Nebo já nevím, ale to už bylo odsud. To asi updatedly. Bohužel. Ale koukám, že jsou ty okna, nebo to bylo možná výš, ne. Nebylo. Jasně, po druhé už to nemusím mít. Nevím přesně, jak to jsem to získal, prostě takovýho panáčka. Já už nevím jak, bohužel. Se omlouvám, ale jinak ty bodky si ještě získal dolů. Tam to bylo, myslím, moje první vejce, který jsem dostal na svém bohužel starém účtě. První vejce, co bylo, nevím, ale koukejte i na tu fyziku, prostě. Tahle hra je moje začáteční skoro hra na Robloxu, i když. No, jako dá se to tak říct. Když ne úplně začáteční, protože už jsem ten Roblox hrál trochu díl, ale skoro jo. Já bych si teďkon zašel spíš asi na. Jo, nám tady zamávalo a jasně. My to tadyhle proéčkujeme. A protože já tadyhle mám všechno, takže můžu sem najít a teďkon se dostanu tadyhle k bráně, kde kam můžou použít zeti, co mají se sbíraný úplně všechna 40 vajec. Ono to je spíš 38 vajec. Ale tak nevadí. Je tady i docela vymyklený ten spavon. A co to tady hraje? Hudbu. Jo, vlastně to nehraje nic, to ještě bude. Wow. Koukejte na to, lidi. Teďkon je tadyhle tma, ale hnedka bude světlo. Tadyhle to je ten, co tadyhle schoval všechny vajíčka, my jsme je museli najít, když ona se v Anglii říká, že to byl králík.
že nějaký Easter Bunny, nebo co. Nevím. Koukám, že tady je docela dost málo lidí, mě. Ale někteří by tady bylo úplně hodně. Jsem tady úplně sám. Tohle je nový, ne? Tohle je nový. Nebo když jsem to hrál, tak to nebylo. Úplně tyhle schody jsem měl dát úplně takhle. A my nyní vylezeme sem. Tady place egg a... A už to máme rozsvícený. Ještě pak se nám tady objeví. Máme tohle. Tento unikát. Už mám na hlavě, sorry. A už tady je konec eventu. Musíme si tady zaplavat. No jo. Už se těším na ten další egg hunt. To je skoro jeden rok. Sorry, že teď budu mluvit úplně takový nesmysly, ale... Tohle bylo moje vítězství. Potom vám ještě ukážu, který vejce se kterým jsem se nejvíc štval a navíc to vejce je i na to udělané, že si mě budete štvat a proto budete ještě naštvaní. Já doufám, že mi to teleportne zpátky. Ano, teleportne. Ta hudba. Ta hudba, to jsou vzpomínky jak něco. To tady bylo. Koukám, že tenhle je falešný quest. Tady někdo lítá letadlem. Jo, jsem... Tady to má někdo taky! Koukejte, on má taky tohle vejce minulýho agentu. No, já bych šel teďko na tohle. Tadyhle tu mapu, protože já si tuhle mapu pamatuju, že jsem se s ní nejvíc štval. A rovnou vám ukážu i to vejce, s kterým jsem se nejvíc štval. A taky to vejce je, dá se říct, k tomu dělané. Nemá on ouška? Ne, ale vím, že se tady prodávali dříve ouška. Ještě takový. Já jsem chodil vždycky tadyhle, i když jsem mohl jako to druhou stranou. Por, škata. Tady to je chyba, nebo tady fakt nehrála žádná hudba, já už si fakt nepamatuju, ale koukejte na tenhle most, ten jsem úplně vždycky si říkal, jestli se to nepropadne, ale zároveň, když uvidíme tu fyziku. Ano, prostě úplně jak projdeme, úplně, jak se ten most kejve. To bylo moje dětství, myslím. I když to bylo před jedním rokem, tamhle byla ta včelová, ta. A teď půjdeme do sopky. Dříve to šlo občůra takhle. Koukám, že možná nový update. Jo. Takhle se skočíme. Musíme takhle dojít. A dáme tady, že sebereme to vejce. A nyní se nám takhle objeví, že musíme tohle všechno rychle dát. Tadyhle. A nahoře, ano, dostaneme to naštvané vejce. Takže my nesmíme zahálet a musíme rychle jít, protože ta sopka bouchne. Takže my musíme rychle jít. Většinou se to ukázalo, no, dříve, když jsem tam vylezl. Takže rychle. Už to stopa, jak vidíme. Jo, jasně, vím, vím, protože jsem si říkal. Kuečkem, ne, Ečkem, Ečkem. Ještě. Ne, no, tak, bohužel to nejde. Ale ty vzpomínky, ty kráso. Já prostě... tahle hra. A to jsem většinu vajec pak dělal z paměti a vůbec jsem nevěděl, co dělat. Až nějaký poslední, co byl těžký, tak jsem poprvé objevil jednoho youtubera. Nebudu jmenovat, protože to by byla moje reklama. Koukejte na ně, oni nemají obličeje.
ale to jsem potom od té doby teďkon sleduju a no, je to tak, abych teďkon líp získal eventy. A jinak, ok, tady máme The Pocket. Máme tady samozřejmě Sasku. Tady pojedeme na vajíce. Vajíce, vajíce. Jo, musíme to držet. Ne, sakra, špatně. Takže to nechci. Nechci, čekám, nechci, nechci. Tak, jo. Až budeme mít toto vejce. Mám je opatrně. Opatrně, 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 opatrně. No někdy, ale tady si by se měl pustit takhle. Jo. Nice. Egg bit. Bitové vejce. A no, to fakt byla dobrá hra. Se těším, až vybrají to další. Je láva. Tato hra je fakt dobře vymakaná. By hlavně byla při tom eventu. A teď fakt budu mít ty nesmysly. LOL. Takže tak no. Krásu, hej. Tam se dá získat další věc. Někdo něco napsal do chatu, ale kolik lidí tady dříve hrálo, samozřejmě byl to event, bylo to hlavní. Hej, já to fakt zkusím dokončit. Ale je fakt zajímavé, že tady nehraje hudba, dříve tady hrála hudba. Tak. Hnedka se bereme vejce a hnedka jdeme na to. Jo, je to vykonný, že se teďko nemůžu hýbat. Dříve někteří ti druzí mohli být už někde tam nahoře a hnedka pak jenom tam jít, sice tam nebyla tam jakože logo toho, že tam je ta myška a o. Zakratím se do Ne, ty krs, co děláš? Že já jsem dříve čekal tadyhle prostě a že to někdo jiný dal. No tak, pojď. No tak, prej ne, no. Ale pamatuju si to, když jsem to hrál poprvé. No nic, tohle bude už pro toto video všechno. Palcujte, odebírejte, pokud chcete mi ten vědět o tom, kdy a být hlavně informování, když vyjde nové video a hlavně ten Egg Hunt 2018. Loučím se s váma a bye bye bye.